Je to více než rok, kdy prodejna potravin Enapo byla uzavřena. Protože vnímáme, že pro vás Líšňáky je prodejna potravin na tomto místě důležitá, hledali jsme někoho, kdo by prodejnu potravin provozoval. Po dlouhých výběrových řízeních se přihlásila společnost Byla s nejlepší možnou nabídkou. Společnost Byla se podpisem smlouvy zavázala k investici 60 milionů do naší budovy. Další dobrou zprávou, kterou na tomto místě můžu říct, je, že přilehlé parkoviště se rozšíří o polovinu, to znamená o 25 míst, a současně se zlepší i příjezdová komunikace. Doufám, že na příští Velikonoce, to znamená v roce 2025, tady společně nakoupíme.